when we in. 160 seconds later, New York to Decatur. I squeeze through the crater, bringing ignorant flavor. Grabbing on my middle fingers to the haters. Both palms put together, getting strength from my savior. Jak vypadal turnaj, který byl odložený o 2 roky v nejtvrdším městě České republiky? Tak na to se teďko spolu podíváme. Teďko jsme právě zhodnotili, že i v té aule bylo 2000 lidí, teďko bude 12 vlastně v aréně. Tak jestli i ty 2000 na tebe dělali nějaký dojem anebo tlak? Ja som myslela, že ma tu nikto nebude poznať, že to budem taký no-name a keď som tam došla, tak začali tí ľudia hulákať. Tí 2000 ľudí, ktorí tam bolo, to ja si neviem predstaviť, keď ich tam bude 12 000. Akože fakt si to neviem predstaviť. Brutálne sa na to teším. 10 sekund. Půjšky, který mohl ale tam. Další tvrdá přední Moniky. Nejtěžší zápas? Myslím, že celkovo nie, ale BMX-ku, hej. A co tam dělalo největší problém? Myslela som si, že mám trochu lepšiu obranu voči takedownom. A tak. A jak sa tam cítila na tej zemi? No to je akože, nebolo to úplne také strašné, vedela som boxovať zo spodu, ale z druhou mi kryša, nech sa postavím a to sa mi podarilo, tak trošku neskôr, ako by som chcela. Ještě jsem slyšela něco, že jsi měla vlastně nějaký střevní potíže nebo žaludeční potíže, jak se ti s tím jako fajtilo celý ty 3 kola? Tak bola som na záchode tesne pred zápasom a nejako som to vydržala a idem znova na záchod. No, podívej. Tohle je Václav, konec, nazdar. Ale dneska jakoby, co tě proudí hlavou, jak ses vyspinkal, no povídej. Vyspal jsem se v pohodě už potom po té váze, samozřejmě včera to bylo horší, dneska už to bylo super, lehký oběd, no, snídaně větší, krupicová kaše a tak. A co bude po zápase? Dáš tomu za uši pořádně? Hele, jako hned po zápase asi ne, nebo uvidíme, jak to bude, ale měl jsem narozky vlastně předevčírem, takže... Gratulace! Pro Mikuláška mi bylo 33 míň než tobě, jo, takže vole... No vidíš. Informace pro tebe. Ano, výborně, no tak rovnou u nich zůstaneme, protože mě zajímá vlastně, jak vzniklo to, že ty si ho chceš teda vzít do té klece. Tady to je třeba už rok a půl stará věc, když vyzýval našeho kolegu v 93, který měl rok zlomenou nohu a nezápasil, tak prostě jsme mu řekli, tak pojď se mnou. Já jsem MMA ještě nedělal v té době. Tak pojď se mnou, když dáš tu 93, protože on prostě měl zlomenou nohu a rok netrénoval, a tak to vzniklo, takže tam nebyly žádný keci z váhu a tak. Okay. Ale najednou to nešlo, teda už jakoby, najednou byl 8,4, ale teďka teda, nevím, schazuje 20 kg a 7, tak nevím, kdo má jakou váhu, jako. Dramaticky nebezpečný a ty trelo kiky. Rakety od Dana Škola. Stále se snaží být aktivní, dále tam krátké kladivka. Tvrdá zadní. Langer teď ze zoufalství kleknul na 2. Všichni 3 rozhodčí ve prospěch vítěze, kterým se stává Daniel Didi Škor. Ano, tak nám prozrať, co vlastně děláš pro Octagon. Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Takže tenhle člověk je za vším tím, co vy vizuálně prostě vidíte na sítích. Takže můžete ho začít uctívat, nemá to zač. Děkuju. Welcome back, Jeremy. Last time I saw you, we make a picture here, and it was like a big thing for you because you fight our like favorite fighter here, you know. So how you feel now after 2 years? It was such a long time we didn't see you. Good. I needed the break, so I'm excited to be back now. I was excited to have the break, and now I'm excited to come out and throw down back in Ostrava. What happened that you needed the break? It was just I had a lot of fights in a short amount of time, so it just kind of got old fast, and I was
in need of a break. And then I had some twins and just family happen. So. Okay, so now you are hungry for something, for some title maybe, or just for the winning? I'm just excited to be back and fighting in the cage. We'll talk about what comes next after tonight, but I'm very excited just to be back in the cage. No, tenhle low kick zabolel, ta noha byla zrovna propnutá. A zase, že Kimball si to připravuje na tu... Oh! Tu víťazstvo na, čo to nazveme, calf kick KO. Ohou, už těch úderů začíná být docela dost. Je to zběječka, která nezná konce a je konec. Jak se to kloubí teďko vzhledem k tomu, že jsi zápasil a teďko děláš organizaci, jaký je mezi tím rozdíl? Je to těžší nebo na stejno? Hele, řeknu Ondrovi a Pálovi respekt. Jednu takhle řeknu věc, prostě co oni žadají, jaký hala večer dělají a fakt není to lehký. Jak myslí, jak člověk sedne u telefonu, u televize nebo tady a vidí tu atmosféru, všechno užívá, ale tohle to udělat, tolik práci, tak to kurva těžký. A respektujem za to. Samý nervy, byť. Vrátíme se k dnešku, k tvýmu taťkovi, teda MMAčkovýmu. Českému taťkovi, ano. Monstrovi. Ano. Má dobrou kondici, hlavně prostě v palici má takhle nastavený, že jenom vyhrá hotovo. A má to srdce prostě bojovníka, který má hodně lidí tady. Jak myslíš, že to bude probíhat? Myslím si, že to dopadne na body, anebo třetí, čtvrtý kolo Petr vyhraje. My jdeme za touhle sebrankou teďko tady. Matěj, čau. Konečně se vidíme po delší době, že jo. Ty jsi nám odjel do Švédska. Jak se ti tam líbí? Dobrý, jakože Švédsko je hezký, ale ještě jsem si tam toho moc neužil, protože jak jsme přijeli, tak už jsem měl pocit, že málo trénu, takže jsem naskočil do přípravy a chtěl jsem zápasit. Takže teďka si to tam snad víc procestuju a trošku víc užiju po fajtu. A teď byla příprava prostě. A nějaký highlighty ze Švédska nebo z toho trénování? Řekni nám něco peprnýho. Tak nevím, jestli mám něco peprnýho, ale je tam obrovská úroveň, prostě se tam točí hromada fighterů z UFC, že domácí je tam Kamzat, Gustafsson, Latifi, Till tam teďka byl a tak jsem trénoval, spároval s nima a myslím si, že to bylo dobrý, že mě to určitě taky posunulo. A jaký to je spárovat s takovýhlema lidma? Dobrý, tak je to prostě srovnání, že si člověk řekne, že prostě jsou to normální zápasníci, co trénujou a myslím si, že úrovní na to mám a jen jsem si to tam potvrdil a samozřejmě třeba Kamzat je fakt extrémně dobrý a je to pro mě motivace, když jako vidím někoho tak, jak dře a jak trénuje, tak mě to motivuje, abych se taky zlepšil ještě. Uvidíme, či sa Belilovi vypolstia tieto opičky, ktoré tu robí v treťom kole. Kolena. To druhé a to třetí bylo hodně přísné. Jeden takovej ten tvůj jako věk. Jo. Věk, jakože... Věk. Jakože... Baby, pár! Ježiši, zabij ho! Ježiši, já neslyšel, nebo bre, já jsem řekla, zabij toho debila. Aha. Já jsem neviděla, že moje čeština je tak dobrá. Prověrka to byla docela, co? Tenhle souboj. Jo, jakože tak vyzkoušel jsem na té skině nějakou práci. Docela se ti to hodilo, ta příprava, jak jsi říkal, viď? Jo, nakonec jo, vlastně tohle to jsem dělal každý den v tréninku, takhle jsem byl přilepený na skině a snažil jsem se nespadnout, tak jsem to dělal i dneska. Takže, jako kdyby mám se takový pocity, že suraj jsem si to vyzkoušel. Ve třetím kole poprvé, že? Jo, odjel jsem si všechny kola, bylo to v pohodě, samozřejmě baví vyzdávat knockouty, ale asi dobrý, že jsem to takhle odbojoval.
ještě, tak. Kapuci ještě. Ať mi neděláš ostudu prostě v té backstage. Tak. Vlastně trochu tak. Dobrý. Můžeme. Vašku, jsem ráda, že jsi tady živý a zdravý, relativně teda aspoň, a protože na začátku tohle týdne, jak už bylo několikrát zmíněno, 105 kilo a na váze 84. 84, kolik? Je, 5. O 100 gramů jsem převážil, no. Ale ne, ale dali jsme to. Prostě tě, řekni mi tyko upřímně, jak se teď momentálně cítíš? Hele, už skvěle, jako já mám o 16 kilo navíc, takže je mi úplně nádherně, tyjo. Jsem vyspaný, odpočatý, žaludek mám uklidněný, konečně hlava je v pořádku se vším, jo, takže teď už se cítím skvěle. Dokáže se to tělo takhle jako rychle reaktivovat a dokážeš jako vrátit zpátky všechny minerály, vitamíny a tak dál? Takhle ano, to jsem určitě stihl, otázka, co to udělám v zápase teďka, že? To jsem zvědavý sám, jako, ale to mi je jedno, já nepotřebuju moc času. Vy máte takový jako nejvyhrocenější asi zápas dnešní karty, myslím si, že i za hodně dlouhou dobu. Jak ty to vnímáš za sebe? Vyvíjí to na tebe nějaký tlak? Z mojej strany to moc vyhrotené nebolo, kým Vašek nezačal mi dávať rôzne prívlastky, ako že som krysa bez chrbtovej kosti a tak ďalej. Potom trošku útočil na ľudí z môjho týmu, takže už som to začal brať trošku osobne, ale zase na tej verejnej váhe mi ukázal, že ešte je v ňom trošku športovca, lebo tvrdil, že si nebudeme podávať ruky a on bol ten prvý, čo mi chcel podať ruku, takže... A myslíš, že tenhle spor se vyřeší tím zápasem, nebo to bude třeba nějak gradovat, pokračovat? No, myslím si, že záleží na tom, kto vyhrá. Co to znamená, že u tebe to skončí? Když to skončí jeho káčkem, tak u tebe to skončí, ale u něj ne? No, u mňa to skončí, či vyhrám alebo prehrám, ale myslím si, že u neho to neskončí, keď prehrá, tak to asi neskončí, lebo bude chcieť podľa mňa odvetu, bude o to žrať, že prehral doma. Je tu aj štatistický predpoklad toho, že by sme mohli byť svedkami predčasného ukončenia tohto vyhroteného zápasu. Pokus o takedown. Velmi dobře vysprolovaný. Na tu ruku vytiahnutú. To už ukazuje, že to bol verbálny tap-out, ak som si dobre všimol. No, halabučí, ale tam zbytočne protestovať. Verbálny tap-out je verbálny tap-out. Vašo, zamrzí to, takováhle prostě blbá prohra pro tebe. Bolí to. Dalo se tomu nějak zabránit? Asi jsem měl prostě vyzarvat, jako se zarval poprvé a nezařval jsem. A říkám, nebyla to bolest, já jsem celou dobu věděl, kde to drží, už jsem si spojoval ruce a prostě potom, jak jsem to pustil a točil jsem se, tak jsem zařval prostě víc, říkám, to vyrvu, ještě nemá tolik síly, že lidi mohli vidět, on si mě bál. A nejvíc mě mrzí na tom, já jsem kvůli tomu malem umřel, kvůli tomu zápasu. Já to řeknu úplně na rovinu, přišel za mnou můj David Vyvážel, můj hlavní trenér a řekl mi, že na toho zápasu nemám nastupovat. A já jsem mu řekl, že ne, že nastoupím. Že prostě ne, že do toho dám všechno a že vyhraju a jo, bolí to. Bude to rychlovka stejně jako tvůj zápas? Čekal jsi, že to dopadne takhle rychle a tímhle způsobem? Spôsob sme mali pripravený, ale nie v tomto kole. Tak nejako to vyšlo, ja som sa tam troška pobláznil, keď Vašek do mňa vletel, nechceli sme strhávať hneď v prvom kole, tak to aj vypadalo, pretože ja som vletel mu po páse, potom zrazu, že nebolo to v taktike, hovorím, nevrátim sa, on už bránil. Jednoducho iba som ho stiahol na seba, lebo z toho chrbta, ako myslím si, že som dosť silný a kimuru sme na tréningu s trénerom preberali a jednoducho je to jedna z mojich najsilnejších zbraní. Takže jednoducho bolo to také, že keď submisia, tak to bude toto alebo ambar a jednoducho vyšlo to. Myslíš si, že bude hořet Ostrava Arena? Jsem tady doma, jsem Ostravák, lidi vidím, že mi celkem fandí, tak já doufám, že ta hala, hlavně po mém vítězství, že ta hala spadne. První zápas s Knížetem vlastně hrál obrovskou roli tvoje hlava. Nějakým způsobem ten tlak. A co je teďko jinak, že už to takhle necítíš? Co tomu vlastně nejvíc napomohlo?
No nejvíc tomu pomohl právě ten zápas s tím Monstrem, kdy jsem prostě, jak musím zlížet, jako by byl něco víc a to už se prostě stát nemůže, ale od té doby jsem porazil spoustu soupeřů ve vyprodaných arenách a to by dodal sebevědomí a teďka tam jdu úplně s jinou hlavou než předtím. Takže těch 5 vlastně nebo 4 obhajoby, to ti dodává takovou tu největší power k tomu, že už tě to nemůže nějak zaskočit. Mě už nemá zaskočit jako čím, mu je 44 let, já už jsem s ním jednou zápasil, já vím, co bude dělat, nebo nevím, co bude dělat, ale vím, jaký je, vím, že je tvrdý, vím, že je dobrý a já s tím počítám a tam do toho zápasu s tím jdu. Jak vnímáš ten tlak toho titulového zápasu? Já nevnímám jakoby nějaký jiný tlak jakoby kvůli tomu, že to je titulový zápas. Já prostě vnímám, že prostě ten soupeř je dobrý a že to bude něco jiného než před těmi lety a že prostě musím být ostrý, musím být na pozoru, to je celý, jako ty ostatní keci okolo mě jako neberou. Vůbec tě nezajímá, já nevím, včera jste seděli před 2000 lidma, museli jste před nimi něco prostě říkat. Nic to v tobě nevyvolává, že jako žádný stres, nervy, jo, nic. Kámoška, tam byla zima. To mě do mé mrzly ruce, vole, jsem se musel dát ruce do kapes, aby mi nebyla zima, takže jako to byl jediný stres, co jsem tam prožíval. Tak to pak hnedka člověk zapomene na ty 2000 lidí. A je tohle tvůj poslední zápas? Kdo ví? Prepadol cez Monstra a ten krásny lákeť za ním otočka od Monstra. Pretože vedel, že to... tam bol preplesk. Krásny lákeť, ďalší zdvihák. A šampiónem stále zůstává růžový panter David Kozma. Pátá obhajoba je doma, pane bože, obrovská gratulace. Jak se cítíš, první pocity? Pocity skvělý, ale já jsem to chtěl ukončit, takže trošku mi to tam jako kazí to, že jsem ho neukončil, ale jako vyhrál jsem, takže jsem šťastný. Davide, tohle byl asi poslední a takový nejtěžší teda soupeř tvý divize. Je tam ještě někdo, koho by si rád, nebo myslíš si, že teďko bude muset přijít prostě nějaký nový jméno, někdo si vyprofilovat? No já myslím, že si to, jakože asi na řadě možná Brito, protože ten poslední zápas s Monstrem to bylo takové tak, že to klidně mohli dát Britovi. Vidíme, že Brito to tady jako vypíná na jednu ránu všechnu tu divizi, takže myslím, že má právo jít příštího titulu a já bych ho chtěl. Viděli jsme, co jsme viděli. Viděli jsme opětovnou obhajobu pásu, neuvěřitelný výkon všech bojovníků dneska, klobouk dolů přede všema. Co jinýho říct, než že se vidíme už zanedlouho 21. května v O2 aréně. Tam se dozvíme, kdo je král oktagonu v boxu a já se na vás moc těším, doufám, že vy i na mě a co víc říct, Baník pičo! It's my